Takže doporučuji opravdu, pokud si to chcete vyzkoušet, tak a já jsem se dneska speciálně vyloženě na děvčata prostě, že je co s chlapama. Mám tady zase další dívku, která prožila jízdu. Pikantní na tom je, že má na sobě kombinézu závodní s umladou, ale vylezla z Peugeotu tuším ze 104. Takže jaký to bylo? Bylo to super, s manželem je to vždycky super. Jo takhle, takže madam má na sobě kombinézu super, teda super Subaru, to znamená čtyřkolku, ale chodí k manželovi, který má, jo, takže to je všechno.